Strana 55, žlutý rámeček a na něm čtu. Sestrojíme bod K1 osově souměrný s bodem K podle osy souměrnosti O. Konstrukce osově souměrného bodu. Tak na to se musím podívat sem na video a podrobně si to vysvětlit. Tak, ještě jednou to zadání. Sestrojíme bod K1 osově souměrný s bodem K podle osy souměrnosti O. Za prvé máme bod K a osu souměrnosti O. Zde leží bod K, zde osa souměrnosti A. Za druhé budeme pokračovat. Sestrojíme kolmici k ose O tak, aby procházela, ano, bodem K. Takže kolmice k ose O prochází bodem K a průsečík bod S za třetí. Naneseme délku úsečky SK na opačnou stranu kolmice tak, aby platilo SK je shodné s SK1. To uděláme pomocí kružítka. Do kružítka vezmeme vzdálenost SK, přeneseme na druhou stranu od osy a získáváme bod K1, který je s bodem K osově souměrný, takže jak jsme to postupně udělali máme osu a bod a chceme získat bod, který je osově souměrný. Sestrojíme kolmici, která je kolmák ose O, no a bod K přeneseme na druhou stranu tak, aby vzdálenost toho průsečíku těch dvou přímek S a bodu K byla vzdálena na druhou stranu od osy a získáme bod k1 a získáme tak osově souměrný bod, pro který platí sk je shodné se s sk1. Takže v rychlosti, ve stručnosti konstrukce osově souměrného bodu.